Takže ahoj, já vás vítám u mého dnešního videa. Doufám, že se vám to bude líbit. Je to takový moje první video. Tak doufám. Tak, já jsem si pro vás připravila dneska video o tom, o mých takových novinkách, jakoby. Tak se na to vrhneme. Tak, mám jich tady několik zhruba. Tak, začneme asi prostě od nějakého toho podkladu. Takže, tak určitě je to tenhle make-up, protože já už ho mám podruhý a on je úplně božský, je od Miss Sporty, je to 01. Je to v takové tubě, jakoby, a má takový blbý docela to nanášení, jo, takový to. To má docela blbý, ale úplně suprově kryje. Jo. A jmenuje se Somat Perfect Stay, nějakých 12 hodin nebo co. Takže to je ono, stojí to kolem nějaké stovky. Myslím, že a vám ho můžu doporučit. Potom dalším, co to je, toto je make-up, jo. Prosím, jsem. Tak, další make-up od Miss Sporty. Je tady ten. Taky nějakých 14 hodin, ale jako, aby jsem vám mohla říct, mě absolutně je na mě moc tmavý, to je 2. To je 2 a toto je 1. A 1 mi vyhovuje teda 100% líp. A toto je takový strašně tmavý, to je 02. On je zajímavý, že oni prostě ty sporty, oni tam mají všechny make-upy od 1, 2, 3 a tady tento make-up má jenom 2, 3, 4, jo. Takže ten 4, tak to je asi hnědý jako prostě čokoláda, jo. No to je jedno prostě, takže to je ono. Takže mě nekryje, mě jako kryje super, jo. On je fakt dobrý, ale na mě je strašně tmavý, takže jsem ho dala Sejdře, vyhovuje, ona má o stupeň tmavší pleť, takže je to dobrý. Potom mám, já udělám teďka tu značku Sporty a půjdem zase. Takže další od Miss Sporty je tato Just Clear Mascara, je to prostě taková čistá řasenka. Myslím, že bych se podívat, že v tým je prostě takový gel nebo co to je. Je taková dobrá, já jsem se dívala na stránky, co to jako znamená. A znamená to, že to je prostě nějaká čisticí, že se to používá ani na obočí, že to docela dobrý. Stalo to nějakých 54 korun, jo, je to velikosti takové asi, no prostě, podle mě horče, ne, prostě je to toto, jo, prostě, tak.